Dobrý den, já se jmenuji Martin Wagner a chtěl bych vám představit přístroj, který jsem za posledních několik let vyvíjel s mým kolegou Tomášem Mandisem. Nutno dodat, že hlavní práci a hlavní činnost na tomto přístroji má Tomáš. Jedná se o poměrně sofistikované zařízení pro digitalizaci negativů a diapozitivů. Digitalizujeme negativy s pomocí fotoaparátu, respektive je to makrofotografie. V tomhle místě je fotoaparát, objektiv, transportní modul a blok s počítačem a světlem. Jakým způsobem to pracuje? Tady v tom modulu je počítač Raspberry Pi, konkrétně tady je to Raspberry 5 a je to počítač, který má svůj vlastní operační systém, který se jmenuje Raspbian a na něm i běží náš program, přes který ovládáme fotografování negativů. Počítač nám zajišťuje komunikaci s fotoaparátem, komunikaci s transportem filmu, komunikaci se světlem. To znamená, že v momentě, kdy je zapnutý fotoaparát, my si na operačním systému a v programu vybereme složku, kterou si popíšeme, určíme, že do ní chceme fotografovat, založíme film do našeho transportního modulu. Film se prosvítí světlem, který je taky součástí toho bloku a nastavíme první políčko na roličce filmu. V ten moment zmáčkneme spoušť a počítač ovládá posun negativu nebo diapozitiv vždycky o jeden řádek a zároveň nám ovládá spouštění fotoaparátu, čímž je zajištěný poměrně jednoduchý a rychlej proces digitalizace filmu. Pokud filmy máme nastříhaný po 6 políčkách, tak je prostě vkládáme vždycky, založíme jeden proužek, nastavíme první políčko a fotografujeme dál. Celý ten přístroj je poměrně robustní. Co mohlo být z kovu, tak to máme z kovu a fotoaparát s objektivem je na poměrně kvalitním a robustním stativu, který zajišťuje, že se nám to nějak žádným způsobem nehejbne a že rovina senzoru, fotoaparátu, objektivu a filmu je v co nejideálnějším sladění mezi sebou. A za chviličku vám ukážeme, jak ten přístroj funguje za chodu. Přátelé, v tuto chvíli jsem náš přístroj, který jsme s kolegou Tomášem Mandisem pojmenovali Digi35. Tak já už jsem ho teda zapnul, mám ho zapojený na externí monitor, který vy nevidíte, já ho mám po své levé ruce, ale vy uvidíte prostřihy, screenshoty, print screeny a já vám teďka ukážu, jak náš přístroj Digi35, jak ho uvedu do provozu. A tak, první, co musím udělat, a tady mám trošku chaos v klávesnici a v myši, ale dobrý. První, co musím udělat, je, že u Apple jdu na jabko, v tomto případě jdu na malinu, jsem v operačním systému Raspbian, který je defaultně součástí počítače Raspberry Pi a na tom operačním systému Raspbian nám funguje náš program, který se jmenuje Digi35. Ten program je na bázi open sourceového programu GPhoto 2. A otevírá se nám na prohlížeči webovým a teďka už ho tady vidíme před sebou a já proto, abych
ho zprovoznil, tak první, co musím udělat, tak zapnu fotoaparát do polohy on. A mám tady několik paletek. První je Connect Disconnect, kterou já nejčastěji používám v případě, že bych měnil adaptér, například z automatického na manuální. Já jdu do kolonky Select Camera, v tuhle chvíli tam nic nevidím, zmáčknu vedlejší tlačítko Refresh a po zmáčknutí refreshe já už vidím v záložce Select Camera náš fotoaparát, což je Sony A7 III, ten vyberu, automaticky se mi tam napojí USB Preview a já si zapnu světýlko. V některé budoucí verzi softwaru se bude zapínat automaticky, pevně doufám. Tak, objektiv Sigma, který používám, se vždycky po vypnutí zasune do polohy nekonečno, takže já bych sem teďka si měl správně zavostřit a proto, aby jsem si zavostřil, tak potřebuju film. Takže si vezmu rukavice a vložíme tam film. Tak, jak ten film vidím, to znamená nohy dolů, hlavy nahoru a vkládám tam ten film emulzí dolů. Teoreticky pro dosažení absolutní kvality by bylo lepší fotit emulzí nahoru, ale protože my zpracováváme na tomhle přístroji v obrovském množství negativů, nechceme si komplikovat práci tím, že bychom všechny ty negativy museli zrcadlově převracet. Takže dáváme to tam emulzí dolů. Vy kdybyste chtěli, měli byste třeba negativy v proužcích, můžete je dávat emulzí nahoru, ale museli byste je potom zrcadlově obracet v softwaru dodatečným. V momentě, kdy já negativ zasouvám do adaptéru, je tam čidlo, jakmile uvidí negativ, tak si ho načte a já si popojedu na nějaký první políčko a zavostřím si. Rukavice už si můžu sundat. A to je právě obrovská výhoda těchto z těch objektivů, který komunikují vlastně s digitálním fotoaparátem, protože jakmile já pootočím prstencem zavostření, tak se mi ve fotoaparátu automaticky udělá zvětšení, abych mohl lépe zavostřit. Já to zvětšení tady u té Sony můžu ještě zvětšit a vlastně ostřím na krystaly zrna. A jinak teda při tom v té digitalizaci, při tom fotografování těch negativů používáme manuál fokus. Zavostříme vždycky první snímek a potom už jedeme bez zavostřování. Takže já jsem si nastavil kameru Sony, mám zaplý USB Preview, což je automatický a teďka určuju, kam chci ukládat data, který fotografuju. A ve verzi přístroje, který já teďka používám, mám vevnitř nainstalovaný SSD disk 512 GB, na který já budu ukládat. Kdyby jsem tam připojil externí disk, ideálně nějaký rychlej SSDčkový, mohl by jsem si ještě navolit ten externí disk. S tím, že Tomáš mi ho podá pro zajímavost, tak děkuju, a zasunul bych ho sem do portu USBčkovýho, tak dáme tady refresh, ale já osobně vám doporučuji, mohl bych zvolit, teďka jsme dali 128 externí disk, ukládal bych na něj, ale já to neudělám, já chci fotit na to interní SSDčko a je to tak, že mám přístroj po síti spárovaný s mým stolním Macem a to, co mi
fotoaparát nafotí na interní paměti Raspberry, tak to já si potom po síti stáhnu do mýho stolního počítače na moje diskové pole. A dejme tomu, že bych teďka chtěl začít zpracovávat svůj první archív, a tak bych ho nazval s nějakým tématem, dejme tomu, že bych zpracoval archív pana Nováka, tak si tady zvolím nadsložku, respektive projekt Novák. Já si tam můžu ještě k tomu dodat nějakou informaci. Já hrozně rád používám takový datum. 2025 jako rok, 03 jako měsíc, 27 jako den. Jo? A vytvořil jsem si takovouhle jako projekt, kde mám datum a název projektu. A to je nadsložka, do které se mi potom budou vytvářet podsložky. A což je další záložka Select Film, tak já si tady vyberu film číslo 1, vytvořit. A pokud mám zakliknutý tohle pole, Auto Increment, tak po vložení další roličky filmu se mi vytvoří automaticky 2. Pokud bych tohle pole neměl zakliknutý, tak tu 2 musím vytvářet ručně. Další pole, který vidíme, tak to je posun filmu, posun negativu naším motorizovaným pohonem. Všechny ty klávesy, které tady vidíme na tom menu toho softwaru, tak vlastně zrcadlej klávesy počítače a já jsem zvyklý používat klávesnici jako takovou, tak se teďka do toho nebudu pouštět a půjdu rovnou na to poslední a pro nás důležitý menu, kdy tady to jsem už na začátku zapínal a vypínal světýlko našeho přístroje. Fotím černobílej negativ, to znamená, že svítím bílým světlem. Pokud bych fotil barevný diapozitiv, tak zase svítím bílým světlem. Ale pokud bych fotil barevný negativ, tak tam by mi vadila oranžová maska a tu oranžovou masku by jsem se snažil odfiltrovat a odfiltrovával bych ji tím, že si přepnu z bílého světla na volbu RGBV, což znamená, že já si tady můžu ladit kromě bílého světla i další R, G a B plnospektrální ledky. Ale to já teďka si vypnu, nechám si tam jenom tu bílou ledku, kterou si nastavím na nějakou vyšší intenzitu. Další položka pod nastavováním světla je single, serial a multi. My máme teďka zasunutý v přístroji automatický motorizovaný podavač, který využívá funkce single a serial. Kolonka multi je při používání manuálního podavače, který vám ukážu někdy příště. V momentě, kdy máme aktivovanou kolonku single, já už tam mám nastavený film, mám zavostříno, všechno jsem si nastavil, tak klávesou X vyfotografuju, posunu o jeden snímek dál a přístroj se zastaví. V momentě, kdy mám špatně řádkovaný negativ, to znamená, že používal jsem nějaký fotoaparát, který špatně posunoval snímky, nemá úplně dobře rozpoznatelnou perforaci, tak v tomto případě my si vlastně po tom prvním snímku to můžeme vždycky doladit. Já tam mám teďka negativ, který je řádkovaný správně, takže bych rovnou mohl jet na funkci seriál, ale na zkoušku tam ještě použiju funkci single, takže exponuju klávesou, posune se mi na další snímek. Pokud by byl špatně vycentrovaný, tak si ho můžu ručně docentrovat a klávesou X zase jedu na další snímek,
Tak, takže to je. Teď si to vrátím. A takhle si to vrátím na začátek. Šipkou dozadu. Na první snímek. A protože vím, že mám správně řádkovaný negativ, zvolím nastavení seriál a po zmáčknutí klávesy X se mi vyfotí, přesune, vyfotí, přesune, vyfotí, přesune. A zároveň o 2 patra výš v kolonce, kde jsme určovali složku, vidíme, že se nám teďka už uložilo 13 snímků, vlastně teda od začátku, co jsem fotografoval do složky číslo 1. Pokud to působí na někoho složitě, věřte tomu, že to složitý není. Ten přístroj je velice user-friendly. Po několika desítkách minut si zvyknete na to nastavení a je to opravdu velice, velice jednoduchý. Pás filmu skončil, senzor v podavači nám řekl, že už nevidí film, automaticky vypnul světlo. Já zmáčknu klávesu End, film se mi vyroluje ven, podavač ho nedrží a já ho můžu na zkoušku vložit ještě jednou do našeho přístroje. Senzor uviděl film, zapnul světýlko, film mi popotáhl trošičku dopředu. Já si ho šipkama nastavím na první snímek. Vycentruju si, já to teda centruju šipkama na klávesnici, ale je tady na to celá paletka s různýma rychlostma posunu filmu. Tím, že jsem ho založil, mám tady zapnutý auto increment, tak mám najednou už 2, to znamená, že máme složku číslo 2, do které se nám bude ukládat nový film. Já teda budu fotografovat stále ten stejný. Mám nastavenou funkci seriál, zmáčknu buď klávesu Shoot, nebo zmáčknu tady tlačítko Shoot, anebo klávesu X. A přístroj nám začal fotografovat a posouvat film. Zase tady vidíme, že do složky číslo 2 s filmem číslo 2 jsme uložili už 4, 5 snímků. A už to jede, běží to. V případě, že by jsme najednou zjistili, že ten negativ je špatně řádkovaný, tak buď klávesu Escape nebo klávesu dopředu dozadu ten transport filmu zastavíme, poladíme si to a zase tím Xkem začínáme fotografovat dál. Takže je to jednoduchý. A v momentě, kdy ten negativ zdigitalizuju, tak pokud nebyl popsaný, neměl svoji vlastní krabičku, tak ho vždycky dám do nové krabičky nebo do nový, zabalím ho do nekyselého papíru a nadepíšu ho tím číslem, který odpovídá té složce, kterou mám v počítači. Takže rychlý, jednoduchý. Děkuji za pozornost.